Pane Siksaji, ten zápas byl nervózní hned od úvodu. Jaký metr jste chtěli společně s kolegy nastavit? Ano, dobrý večer vám i televizním divákům. Prakticky od začátku jsme věděli, že to utkání bude nervózní. Samozřejmě jako rozhodčí chcete, aby se hrál fotbal, tak chcete ten metr nastavit trošku volnější, přičem zjistíte, že během toho utkání to nelze, tak jsme to chtěli začít víc rozpískávat, kouskovat hru, aby nedocházelo ke konfliktům, že jsme chtěli předcházet právě tím konfliktům, ale bohužel někdy se to nedařilo. Teď už k těm klíčovým situacím, nejprve penalta pro Slávii a souboj Presiáda s Tyžanem. Ano, z mýho pohledu jsem byl u té situace blízko. Vlastně z mýho pohledu Presiádo šel nešikovně pod nohy hráče Slávie, kdy vlastně podrazil hráče při možnosti zakončit, takže za mě to byl pokutový kop. Pak situace, kdy se rozdávalo hned několik červených karet, ať už pro hráče na hřišti nebo pro realizační týmy. Začalo to celé rozmíškou mezi Janem Bořilem a Ladislavem Krejčím? Neřekl bych, tuta situace vlastně byla na konci utkání, kdy se předpokládá, že už to bude nervózní, kort za stavu 1-0 pro Slávy. Vlastně ten konflikt spíš vyvolal podle mě běžný přestupek na golmana Sparty, kdy hráč chytil, udělal přestupek na golmana tím, že ho strčil a následně proběhla vlastně ta strkanice, kdy hráč Bořil s Krejčím, se drželi pod krkem, cloumali sebou a za mě je to hrubé nesportovní chování obou hráčů vlastně v přerušené hře. A ta poslední situace, která byla v samotném závěru, ruka Igoha Ogbua, jak probíhala komunikace s videorozočím? Ano, z mého pohledu jsem to viděl tak, že vlastně hráč Ogbu zahrál tělem při odkopu, ale dostal jsem informaci od videorozočího, že vlastně zahrál rukou, že ruka byla daleko od těla, čím jsem si to potvrdil i sám u přezkumu, takže jsem nařídil pokutový kop. Děkuju za rozhovor. Nemáte zač.